Musím asi nejdřív Nathanovy stopy rozluštit. I have to analyze Nathan's messages. Co by mi tak pomohlo ten mobil odemknout? What could help me unlock this phone? Takže mobil potřebujeme odemknout, jo? Oh, there has got to be some good shit in his phone. I just need the code to unlock it. Mhm, kód. Potřebuji kód. SIM karta? Couldn't hurt to give this pin code a whack. 1111 za peníze. Puk. Však puk potřebuješ, ne? Takže tohle. Podíváme se, co tady je. There's a lot of numbers in here. Na tom narození, telefon domů, stručné shrnutí, ten proskou nové kocka, kde pokračuje, co se odkazuje. Akademický zaznam a černým množkovým aktivitou včetí práce, akademy pro lidi bez dělova. Je tady také oblíbený student, ale myslím si, to je plně velkou. Skot. Tady jsou čísla, jo? To myslím, že nepotřebujeme. Tady je nějaký leták, to asi jen tak, prostě. This is the Vortex Club party where Nathan drugged Kate. Did he do the same thing to Rachel at another party? Holy shit. Nathan is seriously unhinged. But those numbers might be useful. No, nevím. Co to jsou za čísla? A můžu to označit jen tak. Oh, so busted. Good to see the Prescotts can't cover up all their tracks. Vážený pane a paní Prescottovi, z lítosti vás musíme informovat, že Nathan Prescott v posledních měsících opakovaně vyrušuje vyučování na různých přednáškách, a to navzdory opakovaným varováním. Vzhledem k výbuchům surovosti na přednáškách úvodu literatury vedeným panem Hojdou, dne 20. září byl Nathan poslán zpět na chvilku lej. Bez řádného zápisu do třídní knihy Nathan má zničený potenciál, ale také nevyzpytatelné vzorce chování, jež mohou vyžadovat dohled, který je mimo odborné možnosti Blackwellu. Tato škoda nemůže něco takového tolerovat. Tudíž doufáme, že s Adhanem tuto situaci proberete a vysvětlíte mu, asi Nathanem, vysvětlíte mu možné následky jeho chování. Příloze naleznete podrobnou zprávu o incidentu. Označit. A malba? If there is a dark room, we better find it. It's a good thing Chloe slipped all these files on her flash drive. Jenom se podívám na ten odlek, kdy to bylo. 4. října. 8. Okay. Okay, Max. Let's blow this code up and go home. Nater mi píše. Krávy se neumí ani prát. Zničila jsi mi dveře. A já teď zničím tebe. Let's start hacking. Začneme hackovat. Enter pin. Jo. Ten pin. 1111. A demknou, takže 1111. OK. Jak se dělá? Enter. Oops, bad code. Co když mám špatný pin třikrát, ono tam vyskočí ten ten druhý. Co? 9988, zkusíme. Yeah, I knew it wouldn't be that easy. Bude to snadné. Po nějakou papírku zjistit pin, člověče. Phone.
Cell phone. Home address. Phone. Phone. A co jeho datum narození? 1995. You locked it, dumbass. Takže teď mi stačí jenom puk. A puk je 8789-7808. Osm. Sedm. Osm. Devět. Jak to bylo dál? Osm, sedm, osm, devět, sedm, osm, nula, osm. Devět. Sedm. Osm. No, osm? Booyah! Let's find out what Nathan Prescott has been trying to hide. Takže přečteme si všechno. Co je? Potřebuji kéčko. OK, cool. Zmrde, prodal jsem mi vodu, kreténe. Hlídej, přijdeš to ke mně. Nesu to, ty se stranou schvělí na čtvrtky na pláži. Aha. Yes. This is all about Nathan trying to score for the Vortex Club party. Jsi doma, večer máme kalbu. Doma, jsem na cestě. Mrážte sudy. Nathan was jonesing hard the night of the party. He didn't have enough drugs. Hej, potřebuji skorovat hned. Nedělám rozvážku. Máš snad auto? Ale teď nemůžu, zaplatím ti dvojnásob. Sakra, tak jo, měm si promění prachy. Ne, že tě budu nahánět, dej mi adresu. Zavolám tě a popíšu přes tu cestu. Dodávka je na cestě, vyndej prachy. Drug dealer drama. Jsi zhůru, brácho? Ne, kurva, co potřebuješ? Peruánskou vločku, tedy připlatíš si za noční cenu? Nenech mě čekat, sorry, jsem vůl, potřebuji víc metruše. Jsi doma? Jo, nikam nejdu. Na srsi. God, Nathan. You're out of control. Hej, potřebuji trávu. A to hned. Klid, motáš teď? Brzo zapoj bráchu, prosím. Setkáme se na pláži a buď tentokrát v pohodě. So it was you. Now I can officially call you a psycho stalker. Nech svoji chytrou pusu zavřenou, nebo si pro tebe přijdu. Vím, kde spíš. Is this from Nathan's father? That's brutal. Prosím, nekontaktuj mě, když jsem v práci. Říkal jsem ti to už dřív. A to, že jsi zhulenej, tě neomlouvá. Tohle je biznis, ne koníček. Chceš po mně, abych se k tobě choval jako k dospělému, který si umí sám poradit? Přesvědč mě. Nechci nic jiného, než být na tebe hrdý. Zatím ses ale tak daleko nedostal. Hm? Tak jsme něco málo zjistili? Je to maráz. Oj. Take a breath, Max. Go through all this data and you can find out where Nathan took Kate after the party. Jasně, proč ne? Asi jedno to. Takže víme, že to bylo 7. 4. This infamous party was the 4th. 4. v 8, jo. Co to je na těch papírech tady? A... 4. Takže tady není 4. Tady není 4. Tady. Tady je 4. Na tím je. Taky 4. Hej, potřebuji skorovat hned. To už je ale pozdě. Jako... není to pozdě, protože ono to začalo v 8, ale skorovat potřeboval v 10. OK, co dál?
Čtvrtého potřebujeme, čtvrtého. 4.10.5.40. To je... 4.10.22 potřebujeme, podle mě. A ne. Ne. Tohle je ono. Tady máme. Co tady? Podíváme se. Was Frank meeting Nathan at the junkyard? That beach is like Frank's main office. Čtvrtého, potřebujeme čtvrtého. I know Nathan wasn't looking for Bigfoot in the forest. Proč tak někde dole? Somebody is stocking up on gas. Why? No doubt that Nathan stays in his dorm room. So he could be hiding clues there too. Tady je 4.10. A tady je 11. Takže já si myslím, že bude tady tohle. Okay, this is just sad. Ne! Tak to není ono. Not much out there. Tady je taky. Protože tam nic není, to je ono. Ha! Datumy. Chloe. Data. This is definitely the place. Let me dig up some more clues here. Nope. Nothing, Max. There's nothing here. Just a shitty old barn. No to, co je na fotce? Let's keep searching and find out who owns this haunted barn. I'm on this. Hold on. To by mě taky zajímalo. Somebody named Harry Aaron Prescott. Že by jeho bratr? Should we call the police? Fuck that. You know the police here are like Nathan's private security, right? That's so messed up. As you've noticed, this whole town is messed up. We can't trust anybody, except each other. So we have to go out to that farmhouse by ourselves. I was afraid you'd say that. We could call Warren since he kicked Nathan's ass. It's just the two of us, nobody else. And I'm not scared at all. You have the power. I feel like we're this close to finding Rachel. We have to find her, Max. We will. But remember, my power isn't infinite. We still have to be careful. Oh. Do you hear, Chloe? Yes, sir. Tohle bude hodně zajímavé. Jdeme na to. Jdeme ke stodole, kde by se mohla schovávat Rachel Amberová, teda mohli by schovávat Prescottovi. Nevím přesně, kdo to je. Shit, this is scary. Ale je to hodně děsivé. But we're here. Let's go find the best way in. Uvidíme. Užívám si úplně toho příběhu. To fakt jako seriál. Wow, check this out. Fresh tire tracks. Takže tam je někdo s traktorem. Somebody was just here. Nebo s autem. We need to get in that barn. Možná, že tam je nějaké nové auto. Tam jde vidět.